Ahoj, já jsem Emma. Ahoj, já jsem Zuzka. Dneska vám budeme ukazovat spoty tady v okolí Jižního Města, kde tráví čas. Puberťáci? Jo. Pojďme se přesunout tam. Takže tohle ten krámek, my tomu říkáme Peťa Chong. Je to Vietnamec, který má nejlepší ceny v okolí. Chodíme sem, protože tady majitel chodil tamhle na Donovalskou. Takže, dámy a pánové, tady s holkama trávíme nejvíce času před tělákem, jo. Tohle to je náš spot oblíbený, jo. Ahoj lidi, takže teď jsme vám ukázali tady pár oblíbených spotů a teď se zeptáme lidí, co si myslí tady o okolí. Takže lidi, máme tady podcast s panem, jak se jmenujete? Sigora. A on vám tady řekne, co si myslí o tomhle místě, on tady učí, takže... Za mě osobně vypadá to tu jako každý jiný sídliště. Já jsem v podobném sídlišti vyrůstal akorát někde jinde, ale když bych měl říct, tak ta malebnější část je spíš tam, jo, tam, kde je ta vilová čtvrť. Jo. Ale když to porovnám jakoby třeba s místama, kde jsem já, třeba Anděl, jo, tak to je jiný kafe. Jo, tam bych teprve řekl, že je špína, jako kde je centrum. Tohle je takovej ten okraj města, kde je to ještě jako relativně v pořádku. Takže si myslíte, že nemáme dávat lidem peníze? Ne, v žádném případě. Můžete nám zaspívat nakonec? Yesterday, my life was in ruin. Now today, I know what I'm doing. Ahoj, takže teď jsme tady u Alberta. Teď jsme jakoby na Chodově, to je takovej další jakoby spot. Tady spousta zajímavých lidí a moc rádi tady trávíme čas a nakupujeme. Takže ahoj, já jsem tady s... Ondrou. A s Matyášem. Já se vás chci zeptat, co si myslíte tady o Chodově, Jižním Městě a okolí? No tak nejlepší je, že ho tady tohle centrum. Tady. Jo, no. Celkem dobrý tady to je. Proč? Nebojíte se tady nějakých divno lidí? Protože je tady jídlo. A Jídlo a dobrý obchody, hlavně třeba s oblečením a tak. A nějaký hezký holky tady vidíte? jo. Někdy jo. Jo, docela jo. Tak to je hezký. A co třeba tady Nikča, takhle jak stojí u té kameramanky? Jo, to je docela v pohodě. Jak jako v pohodě. Takže ahoj, jsme tady s dalšíma lidma, jsem tady s... Seanem. Adamem. Tak kluci, co si myslíte o tady tom prostředí, Chodově, Jižním Městě a tak? Jako je hezký, ale trochu možná nesrozumitelný nebo velký. Až moc. Nesrozumitelný? Moc velký, že furt chodím do Jakože tomu nerozumíš, tomu Jižnímu Městu? Ne, to ne, jako Chodovu obecně. Jako to... Jo, aha, a jako těm lidem, nebo jako... Ne, prostě, že to je furt stejný do kolečka, ale jako opakuje se to. Aha, tak děkuju. A co ty? Já si myslím asi to stejný jako tady Sean, no, je to takový trošku zastaralý mi přijde. Jo, aha. A nebojíte se tady lidí? Ne, to ne. Jako večer bych se asi bál, no. Jo, tak to je srozumitelný. So the next person who's here with me is... Jack Wally. So could you tell me what you think about this place and around this place? It's good. It has all the stores you need. It's clean. And are you like here on a vacation or... I live here. You live here for I live how in the long? City center for about 25 years. That's crazy. Ahoj, já jsem tady s... Kajou. Biankou. Sergiusem. A my? Co si myslíte tady o tom okolí? Že to je tady úplná pecka, každou chvíli mi tak se někdo dát a miluju to tady a mám tady Petra, který ho strašně miluju a musí mít jenom děti určitě. Co vy holky? Je to tu hezký, Takový hlud. No moc ne už. A nebojíte se tady lidí? Třeba nějakých mužů? Tady to je hodně takový kontroverzní ty lidi. Tam tady jsou samý fetky, ale ty už nic nezmůžou. Já se docela bojím těch lidí. Já se docela bojím těch jako lidí, já úplně nenávidím muže, prostě jako, ne, bojím se jich, krosuju ulici. Slay. Takže lidi, máme tady nový, jak se jmenujete? Radim. A co si myslíte o tomhle okolí, o hájích a takhle? Jako, je to tu trošku zastaralý, no, jako připomíná mi to trošku i 70. léta malinko, no. Takže... Jo. A zmrzka dobrá? Jo. Jo, chutná? Jo. Tak to je paráda. Takže lidi, máme tady dalšího člověka jménem. Jáchym. Příjmení. Perůtka. Co si myslíš o hájích? Je to docela to hud, jsou tady cigáni. Jo, a dál? Jako něco zajímavého? Tady nic zajímavého není.
Ne jo. No, a co ty a holky tady jako na hájích? Na hájích, No. holky, na hovno. Na hovno? Na hájích, na hovno, na chodově. Na Chodově jsou dobrý, Čičiny? Dá se.